Co? Haló? Jak má být postavená rámka, máš? Já vůbec nevím, vole. Já to nesleduju. Ty vole, ty brečíš víc co jak Trump, ty vole, když pohrál volby. A mě nikdo necenzuruje tweety, tady nemám Twitter. Já nezním jak metla, what the fuck. To je pravda. Máš o top 10 situace, nebo seriózně si dneska nic nezahraju jinýho. Pravidla jsou pravidla. Jako každý AR, Monolithic Suppressor, Commando, Foregrip, Vlk 3, 50-60 ammo a nejdelší barrel. Jo, ok. Viděl jsi Dankyho nový video na Last of Us 2? Co? On vydal nový video na Last of Us teď? Mášo? No. Řeknu ti přesně, kam spadneme. Já vím, ani to neříkej, vole. Na Grove Street. Cože? No. Jsi nemocnej? Ne, prostě jdeme na Grove. Jo, tři cool. Už mám jenom 90 FPS. Já mám 45. Tak já už chápu, proč nemůžem vyhrát. Jak vůbec můžeš trackovat NMAka, ty vole, nábojema, když on si zjistí za jednu sekundu, ty vole, roztrhá na tolikrát, to nemáš vůbec smut? Takový pocit, že já nemám svý simpy milionáře, ty vole. Tam i legendary bedna, bráško. Ty vole, teď jsme tak lucky, kámo. Ti to říkám, tohle sto, ty vole, grow byl nejlepší nápad. Někdo sem padá, to bude gilovec. Jsou na bance. Já vidím. Pojď, oni se tam střílí. Ne, já nemám zbraň, vole, ty si, ty, mám velkou broku, no. A snajperku! Hele, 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 já udělám 360 no scope, ty vole, ve dveřích. Počkej na mě. Tady není. Tady taky ne. Je tady! Víče v oběh! No, mě ne, tebe. Střílí. Máš ho? Kde? Na tu malou jak svině. Jo. Mám ho. Easy, you know I got your back. Let's go. Ty vole, to hrám líp jak vy dva, já? Zapni stream a hraj. Chci to vidět, sabnu tě, jestli budeš hrát líp. Let's go, 1v2. Narastu. Dělej, teď to zapni. Doslova pojď do lobby. Já ti pošlu odkaz na Discord. 1v2, my proti tobě narastu. Jestli vyhraješ, vykouřím ti PRO, gifnu ti tier 3 sabou Pokimane. Let's go, dělej, pojď udělej to, kámo. Let's fucking go. Každý hraje lépe. Ne, doslova statisticky každý nehraje lépe podle Warzone trackerů. Tohle z toho, to, co jsi řekl, je teď lež a já nesnáším lháře, máš permaban z tejhle z toho kanálu. Sorry, ale když něco chceš říct, musíš to mít statisticky podpořený. Nená se nic dělat, bohužel. Hele, já jsem jako Twitter, to jsou fake news, sorry. Tvůj tweet je skrytej nyní, protože si napsal sračku jako Trump. Bílý holky měl jen bant, ammunition hážu. Tak. Tadyhle, vem si tu munici. Já mám ještě armor box a půjdeme... Tady nikde není shop. Bych to koupil někde tady v dálce. Vezmu tady tu čtyřkolku. Někde v dáli. Tam, kde končíš. Palmexík ze tří, díků, bráško. Losing ground.
Ty vole, tady jsme minule měli tu úplně total clutch situaci, jak nás vyjebali ten poslední tým. Mám PTSD, kurva, z tohohle baráku. Máme tě zombíkách, ne? Já myslím, že ano. Napiš Davskarovi, on tě potahá. Davskarovi je s někým jiný na konci. UAV. Tak, máš ho? Čas killovat. Já vezmu tady tu druhou káru a jdeme jako zabít. To je ještě vylituju. Nikde nikdo, máme to clear zatím. Já dojedu pro ten... Pro tu bounty tady, tím jsme tady sní. Kdyby nekopara volume 3, nikdy. Doslova jsem odehrál nekoparu 2 a zhroutil jsem se. Prostě a jednoduše, nekopara už skončila, tady je ten meme, už není vůbec vtipný, nikdy nebyl vtipný. Prostě už to přestalo, konec. Nemůžete to furt milkovat. Některý prostě vy nevíte kdy necháte ten mem už pejt a to je problém všech Čechů, prostě overuse. Počkej, to říkáš ty, který má furt na streamu Svartu? Svarta je bude vždycky vtipný, protože to děkoval, ale... Ne. Ale prostě... Ne. Našel seš nějaký neklidnej, podle mě bys si měl dát čokoládu. Hail to the king, baby. Podle mě je to kvůli tomu, že jsi, kousl do čokolády a našel si tam grilliáš, i ořech, i marcipán, ale jediný, co jsi tam nenašel, byl zlatý kupon. On je nahoře. Takhle nezabijem ze spoda, bráško, to je jako docela risky move, to co tady teďko děláš. Je u mě, je dole, zabednou u mě. Označený, nemá armor. A ještě jeden na střeše nad ním, na oranžový. Bacha, pojď mě zvíjel, to stíneš. Já mám salvko. Máš 12 000, do shieldu. On mě stejně nedojebol. Tam jsme neměli jít, když byli nahoře, kurva, ten train station nemá high ground. Tak proč tam šel? Já jsem šel na druhou stranu, ne k ním. Ty jsi šel dovnitř. Ok, hele, v pohodě, já vyhraju gulag, protože nedostanu sniperku. Sleduji, jak dostanu dobrou zbraň do gulagu a úplně to vyhovním. Za kolik savů dáš nekopara volume 3? Nikdy, tam není žádný limit, tam není žádný požadavek, já prostě nebudu hrát na koparu teď sem. Radši mu fakt napiš, ať tě potahá. Práško, doslova ta hra nemá tyhle rating systém veřejný, kde by si tam měl jako kam tahat, jako třeba v League of Legends. Je vidět? Tady jsou EPR-ko do gulagu, omrdy mě. Tady jsou týpce s loadoutem, ale to tady vylutěný. Gulagu? Ne. Já už jsem tak. Já tam nedám ten gulag, který je nějaký gold gamer. A moje postavička neumíla po kamenech, tak já jsem v piči. Jsou tě baráci, jo. Hele, já nemám co vzít, ty vole, tak nějak. Loadout. No zrovna barák ním, ty vole. Jo, jsou to dvě bedny, jo. Je tady tam nákladák. Ty vole, oni ho budou brát. Běží k němu. Tady je jeden a druhý je tady za stromem. Mrdej na to. Když nemá rating systém, jak víš, že si lepší jak většina hráčů. Ono má statistiky, ne rating systém, myšleno jako divize jednotlivý nebo ligy. Hele, spawnul se tady scavenge. Hail to the king, baby. Tady není silver, gold a takhle, ale jsou tady statistiky, které jsou poměřované s dalšíma hráčima Warzone skrze third party stránky. Tyše, díky za 2 roky, děkuji. Tak mám po mně jde, vole. Přežij. Oj. To bude to až na 100.
jsem měl vzít tu helikoptéru. Tady jsou další dvě bedny, to je v píči, tady budou hoši uvnitř tý továrny, čet. Jsme mrtví všichni. A nevím, kudy se vůbec jde na tu střechu. To je nějaký propracovaný jump tady. Tybej, sorry, Jenko, mě vyběh. To mi klidnilo. Já nic neudělám. Ne? Mám query a ten scavenge, jako tam je udělaný hrozně blbě. Hlavně nechoď tam dozadu toto. Tam je tybej, sorry, Jenko, v tý velký továrně, v tý modrý. Hm. Rozumím ti. Let's go! To si dělám. Asi až. Máš ho rilu, mám s mrážkou. Absolutně jednoduchý. Ani jsem se nezapotil. Zkus tady to stane. Když vlastně tam je zóna. Tady v tom městě máš zóna. No, nevím se proudit, no. Teď to máš na ten kód. Aha! Jsem si vůbec nevšiml. Donate is volume 3, nekopadej ti zaplatí byt. A já už ho mám zaplacen. Tady je vlevo cápek. Už jde, vole. Jak to, že mě vidí, ty vole, když... Co? Když byl tak 50 metrů pode mnou. To co je, ty vole, za úhel? Za tebou auto, vole. No, já to vidím, ale co s tím mám dělat? Kámo, tady nic není, to je zase zóna na píču. Tak ti ho zaplatí znovu? No, to, to asi jo. To bude na hovno i tady, kurva. Ale to ty tajně nezabíjáš, 70krát za tomu zasmeješ, olebo to Ludia spamuju v donátoch a jsou z toho prachy a potom ideš chadu hovorit, že nevedy a kedy prestať. Bráško, ty to bereš nějak vážně, ty vole. Mrdám, kámo, to se... Čum, vole, jak tam dropnou tu helikopteru. Vole. Dobrý analog. To mě pojeb. Ty vole, jdu na Facebook a netka mi vyjede další Vesrova boubelka. Čau, jsem osamělá okolo Jablonce, chceš mrdat? Nepochybně. Vole, ale jako dobře tam zajebal ten vrtulník. Mášo, je čas na top 10. To už je čas tak tohle hodinu. Co? To je čas tak hodinu. Díky za půjčku, pane Tomste. Někdo si právě koupil merch. Dostal speciální alert na merch. Shut up. Pa, pa, pa. Murphy, ne, díky za kilečko, děkuju. Top 10, let's fucking go. Co je? Burstka, který idiot tam dal burstku. Hej, chceš mi full auto na Famosu? Co? Chceš mi full auto Famosu? No ale kdy vydáš Cyberpunk merch, když byl zase odložený? Za týden.
Za týden bude merch drop. Loli 2 hodila 1000 korun. To má Loli, tady má top dono oproti Tomovi. Ty vole, to je žena. Hodí se k sobě tyto dva. Zdravíčko, na kafíčko. Pořád žádná top 10 situace, tak tady máte motivační dono. Nice, motivační dono. Máš ho? No. Přišlo 1000 korun, aby jsme dali top 10 situaci. Máš z toho 10%, takže jsi dostal 100 právě, to máš na cigára. Ty kálo. I když nám je zdražilo, jeba. To by musel být 104 korun na černý kamer. To je debil. To házela z Tomova účtu. Že myslíš si, že Loli už má přijít? Pojď doleva, doleva. Tak já už jsem na ní dropnul, no. Myslíš si, že Loli už má přístup k Tomovoje účtu? Tyve, tady dropujou všude. Já jdu back. Jsou tady uvnitř, za stěnou. Běžím. OK, dobrý. Jedna. Tyve, legendary čestka jako první. Hell to the motherfucking yeah. Tom je už svázaný na posteli. Je takhle. Na dětský postele, no. Hodím ammunition box. Dávat ženě přístup k účtu, lol, píše Tom. Mamen, mamen. Jsou na shopu dole. Ženský nerozumějí prachům, ženský rozumějí akorát práci v kuchyni. A tomu, jak se dělají děti. MJ, děkuju. Za resub, Loli, děkuju. Máš tu kapku, jestli chceš. Počkej, ještě tohle. Ženský dám přístup leda do kuchyně. Moment. Lutuju. Máš ho, nevybíjej je, ty kokot. Nemáme dodělaný sketch, nemáme loadout. Ty máš štít. Já, běží doprava. Ty vole, zád, ne, on je na budově, střílí mě. Ale dobrý. Je dole, on to jumpoval, já ho neslyšel. Teď ho kropí ještě ten druhej. To co bylo, jak to skočil? Co to neslyšel přes ten granát, co tam hodil? Mašo, měli jsme ty vole prdu bednu a koupit kurva fix ten loadout, ty vole. Ty jdeš prostě na, už jsou na budově, high ground, to nedělej. Já jsem viděl toho jedno. Střílili tři ty vole na minimapě, celou dobu to tam pípá, píp, rozumíš, tam prostě animace. Ale prostě kámo, tak když máš lehký kulomet, tak proč tam jdeš, když nemáme high ground? Ty jsi tam vběl první. Já jsem tam, hovno, nevběl jsem tam, byl jsem mnohem dál než ty. Hele, teď vyhraju gulák a jdu back. HDR, nice. Teď jsem byl doslova za rohem! Tahle hra je tak rýč, jako volby. A co? No na Boneyard! Pojď. You got this, já ti věřím, Mášo. Máš tam 2 litry a plus ještě padnou prachy z té čestky, když budeš mít insta na buyback. O tom mluvím. Vem helikoptéru a lejď k shopu. Ale k tomuhle. Ne k tomu, kde byli. Tam je další scavenge, ještě ten vezmeme a budeme mít loadout, budeme back on track. Je po tebou cápek s brokou, rychle! Dobrý. E-shop. Pravo, máš ho označený. Ne, jdu tam dole, nejdu vole. Tak ten vzadu, anebo před tebou, anebo... A ten úplně vzadu. Koleso, dík za 21 tisíců, děkuji. Mašo, jestli nedáme tu top 10, kámo, tak normálně. Je to ten refund na 500 000. Je tam helikoptera na tebou. Zaměří tímhle raketou, nebo sejmí, to je most wanted. Pojď, počkej. Bylo to zaměřený? Nevím, jak se s ním zaměřený. Jo, asi jo. Použil světlice, to je čurák.
Škoda, no. To by bylo mega cool, kdyby si dal kill raketou, ty vole. To by normálně byly slyšet, no, ty skřeky žen, které ejakulovaly. Na můj obličej! A počkej, žádnej scavenge? Na superstoru ještě jeden, a tam nedolítnu. Mám jít pro tu tvoji helikoptéru? Teď já jsem pod ní, vole. Jo, dobře. Máš tady armory a SKS. Už jsem tu. Ne, nebylo. Chat. Vy nemáte tušení. Někdo si koupil další merch na realgeek.cz/agrelus. Děkuji za půjčku. Ty jste ale ty tady bož, spustí ten limitovaný merch, to bude alertu, je mají 10 000. A Zere, to je dík za 33 měsíců. A vezmeme tady ten skev, teda skevenč, recon. Uděláme ho, budeme znát zónu a vyděláme nějaký peníz. Ono to nemá vizuál alert, má, ale já ho mám schovaný. Nějaký snack, já jsem dneska skoro nejedl. Mám hlady. Podle mě bych si měl objednat Deluxe Mega Burger. Druhá večeře. Nice. Hail to the king, baby. Mijavský kopanickář, děkuji za půl roku. Proč má Vojta jiný obličej? Co to do píči je za otázku? Jsem kurva reptilián, vypadám jako Mark Zuckerberg, který si prostě změní obličej podle toho, jak se zrovna cítí. Munition box. Hádu. Naráží na to, že seš tlustej. Hele, hele. Helikoptéra, on je nám jít šmajznu. To je down, nanes ser na to, vole. To je debil, on se downnul. No jdu dodělat, bude mít určitě love. Jo, tak to nebyl on asi. Kde? Z tě baráku. On se zresnul. A? Ne. To je dement. Ty vole, on mi přines loadout, nice. On hraje snipu, ale to snad ne. Chceš jí a jí nechci. Jo, ale jsem... Skurvený auto jim čupky, ty vole. Jsou tam zaklempený, co mají tam položenou zbraň, no. Ty vole, to nestihnem. To najde moc rychle a oni to tam ještě mají jakože pokrytý. Tady se zastavila. Co? Pojď. Jak se zastavila? Jo, zastavila, nice. Já nevím, mám přeběhnout k tobě? Tak já ho nejdřív snipnu, počkej. To nesnipnu, kámo, já tam jsou dva snipery, já to nepřeběhnu. Kámo, to doslova nemám šanci, ty vole, tam jsou dva prostě. Běžel do toho buňku. To nejde, ty vole, takhle, kurva, nemůžeme přijít o ten loadout, prostě, takhle co pak tady mrdáme přes mapu a nejsme schopni nic najít, ty vole, já jsem je měl nejdřív, já jsem je zdrnul, nebo je vysniperoval, ale ne, ty vole, to crossovat, když nás mají zamířeno dva, mají prostě položený zbraně, to je pak jasný, nulovej recoil, ty vole, to je easy tracking. Oskám pozík za 22, děkuji, bro. Auto-aim ve střívačce. Co? Ne, že někdo se diví, že je auto-aim ve barzovách.
Čau, oči, jsem tu novej, doufám, že mě přivítáte. LOL. V tomhle chatu jsem jako už četl hodně naivních zpráv, ale... Dále stá je jako fakt hodně naivních. Děkuji za další objednaný merch. A další objednaný merch. A další objednaný merch. Kupuje nějaký vietnamský obchod, ne ty vole? To vykupuje Tom. Čekaj, ale já tady uvolním ty alerty. Teďko by se měli zobrazit ten alert jako vizuál, když si někdo něco koupí. Hail to the king, baby. Zase boneart. Kotka byl hrát nový až vyjde. Čau, teď jsem přišel, kolik bylo vinů. Já mám low FPS, kamášo. Ne. Padaj tam dva. Tři. Já tady, jsou tady tak čtyři skvory. Tak to ditchujem. Já vezmu nějaký query z bedny a zabijem je. Mám lehký kulomet. Je tam malo. Ty píčo! Sereme na ten bomby. Dvom tam rozjebu armu. Ale tak protože to píčo, tam byly dva scavenge, ty nemůžeš tam nalítnout. Měl si odlítnout trošku dál jako já, vzít tam quest, jsme doma. Budí kolovat. Mid, rushuje mid. Tvoj vlevo. Kurt vlevo. Smrt. Damn, I'm good. Je to nějaký skev? Ty vole. Tadyhle, až na hospitálu. To bych se vysral, bych vyloučil ten port, tam nikdo nebude. Hail to the king, baby. Tak co, už je to týden, stále si neprohrál, nechceš si na chvíli pohrát s Kašpárkem a Grc? Nechci. Teda jako chci si vyhonit péro. Jakože opravdu moc, ale týden jsem to už vydržel, takže to zvládnu. My chceme vizič, to je cool. Co s tím jako máme já dělat? Mám halloweenskou nemocnici.
Mášo? Připrav se na nejrychlejší buyback pod širým sluncem. Hraj Warzone a ser na lidi jak furt? Bráško. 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 Už mám prachy na tebe. Ať je koupím a pojedeme pro ty bedny další. Já vám můžu spadnout na ní. No nebo. Vlastně je tam ještě jedna pak. Máš Warzone pořádný krát. Je to střecha nejlepší tady. Tam tu bednu. Jo. Ty hlava ne, mě se patře do píče. Máme na loadout. Zajímalo by mě, co budeš dělat, až nebude Twitch. Jak jako nebude Twitch? Pod náma. Jakože prostě přestane existovat internet. Nebo jakože ho Biden zakáže. Al salam elik yamarin, yamum taliat niyaimata, al rubi meki, mubarakat antfi al niza, i va mubarakat tamarat butnu, yasuehu, yakadisat marin, yavalidat ela, salili, ayalananan alghat, aki, al mizuat alan vafisayit moltana, amin megalul klep. Oni mají zase ty vole už loadout a já se nikdy nedostanu. Mášo, chci udělat rychlejší ty vole loadout pick-up. Ty vole, tu rámku teď hrajou všichni, kurva, co to jako je? Já jdu průbnout, Mášo. Já se ho zatím vychcat. Okej. Ram. Monolitik. Jaký tam je ten? Tadyhle ten. Vlk. Hail to the king, baby. Fuck. Teď jsem ready. Perfektní zbraň. Vychcát rovná se cigárko. To je jasný, že jde na cíčko. Peťané, dík za půl ruku. Pane Janele, dík za stovečku. Nuté, dík za kilečko. Kodle, dík za roční. Rusomberce, dík za 35. Drvo progu, dík za 40. Jaký je to skin? Já nevím, ale můžeš si ho pořídit, když zadáš v Call of Duty Support the Creator Code Agrelus, tak se ti odemkne ten Rainier skin instantně. Vyměň Mášu za Gilovce. To je ty vole z deště pod voka, pro. Jaký čurák psal ženu na cíga? Já to napsal. Co to kurva? Ha?
To je debil. Co chceš, ty čura? XD lol. Mášo? Ale věř mi, když nepadneme na Boneyard, tady dáme top 10. A kam chceš padnout? Má na titulku. To je píčovina, to jsou ty dva velký baráky, jsi retard, ty vole, tam bych nikdy nepadl. Už nová kapitola Visage? Ne, celá hra vyšla. Fajn, tady jdeme na Boneyard. Ne, tak tam klidně jumpni. Ne, ne, tak tam jumpni! Ne, jdu na Boneyard. Jak Reus nehraje Valhalu? Včera jsem jí hrál, Been Here Done Dead. Jsem rychlejší. Než si na to pomyslel, už jsem jí měl odehranou, sorry, dohraný, dokončený. Peníze od Ubisoftu vyplaceny. Příjemně ve zdupu. Já vím. Je tady. Mám kalák. Nice. Zdupu? No. Ještě jeden tady bude. Tady je heartbeat, počkej. Je tam, je za tou helikopterou vpravo trošku. Bude v tom baráku definitivně. Jo, je tam 20 metrů. Máš ho? Pěkný. Jo. Někdo ještě střílel po mně, bude poběží ještě druhý tým směrem od tý, kde jsme blendovali. Ne, hovno, tak ne, tak se mi to zdálo. Heartbeat je čistý. Tomu říkám Boneyardový přistání, Mášo. Tak. Musím se postarat, aby nám tady nikdo nepřišel krást. Cápek, on tady fakt byl, kámo, já viděl, že nemám ty vole jenom tušení. Pěkně. To je God Gamer. Napsala kamarádka, tak se musím snažit. Napsala mi kamarádka, Mášo, dívám se na stream, začni hrát, Máša. Simp mod aktivovaný, fucking kill everyone. Hele, je tam ještě další za tím oranžovým markerem, jo? Byl vidět na minimapě někde tadyhle. Třebuji nějaký play, ty do piče. Díky vám support the creator code, Agraelus. Máša je simp, napsal jsem to. Udělal jsem ten emoji chat. Kiss. Kiss chat. Já si myslím, Vojtěchu, že jsi skvělý člověk. Vlevo je, nahoře, na kopečku označený. Pojď, to je ono. A útu byla hýla, iláha, iláhu, valheja, julka, jům, látak, hůfu, husina, tím, valánam, lahumáfis, samáo, áty, vamáfil, arek, mentaj, letní, ješpau, indahu, iláby, itnich, já, lamu, mábejn, ajdí, jim, megalun, klet. Leze, poželeze. Pěkně. Team Vibe tu měli vestu. Mám šestkilu. Kokot, konečně ty vole, se máš a rozjel. Vidí se, jak mu ta simpí síla úplně umožňuje dávat killy, jak nikdy předtím. Prostě holka mu napsala, dneska na té fotce vypadáš docela cute ngl a máš a... Sedm killů po přistání. Bych si chtěl přečíst tu zprávu, jako... Hele, mám ammunition box, takže ho dropnu potom. Vlastně můžem hned. Máš to? Jo. Je kurva shop. Takže zatím jo. Děkuju Tech Citan za 200 korun. Myslím, Vojtěchu, jestli skvělý člověk a mám rád tvoje streamy. Tak pozitivní dono. Máš to souhlasíš s tímhle pozitivním donem? Ne, to je lež. Jak jako lež? Ty jsi tady doslova moderátor? No, ale to, že jsi pozitivní.
Tady máš sečo, víš tak. Já mám, pojď. Jeden pro loadout, loser. Na co čekáme? Tak na co ještě? Simp to hraje lépe jak ty. Čet jednu hru z 80. Máš a konečně dropnu. Nějaký dobrý kills. Pojď, dej mi peníze. Já to fakt šoustám, samozřejmě, že jsou nahoře. Já to úplně věděl, tenhle shop je cursed. Oni nejsou nahoře, oni jsou někde v patře. Ty vole, snipa v gulagu a ještě k tomu rajtek. Já to mrdám, tuhle videohru. Jsi tam za mnou do toho baráku. Já jdu. Já potřebuju svoje sračky. Byl tam úplně na střeše. Jo, je označený debil. To nej, nejradši jumpnul, ale to nedám, no. Nenech se downnout. Tady. Oh, je tady blok brokaz. Cože? Koupil jsem loadout nebo ne? Nestihl jsem to. Kreju tu střechu, běž to vylutit. Kreju. Furt, kreju. Mám ty peníze. Nice. Ta prdel pozná středově. Tamhle. Elhama Indy a stak heru kaby ilmi kava a stak heru kaby furt kurva posílá ty Anele Dono do prdele, já nic neslyším. Auto nám jede ze zadu. Ale není nikde, nevidím ho. To znamená, si slabý kokot, nemáš zač. Já tam stejně za ním jdu. Hail to the king, baby. Já ti tady dropnu peníze, radši dole. Máš je u dvě. Já už jdu, já už jdu. Ale v autě, vystoupili, vystoupili. Já vím, koupil jsi ten loadout? Ne, já nemám prachy na ně. Jak nemáš? To jsou gilové, co ten kratan, vole. Podobně. To byl granát, ne můj. Jdu za tebou. Chci koupit ten loadout, už máme cash. Počkej na mě. Tak teda ty střešil dolů. Tak jdeme nakupovat. Hej, auta, hele. Nice. To je zase ten, co se z mě předtím sniperoval. Tamhle běží. Na oranžový. Teď tam byl za stříčkou. Teda za zíčkou. Zrovna běž. Do tady. Je označený. Jumpu na něj. Mám ho. Nice. Vůbec nestřílel, ty vole. Kup ten loadout už, nebo se poseru. Já koupím UAV a zrovna ho popnu, ať víme, jestli spíš nebo ne. Popuju. Ha! Zmrt je někde za náma. Tady u toho domečku. To bude gilovec. To je jasný, že to je jeden z těch retardů. Je vpravo. Má hity skrz stěnu, ale nic moc. Jdu si radši vzít větší kvér. Má brokovnici, vole! Máš brzo vyběhl! Já nemám loadout ještě. Takže paní mě jako půjde mě všet tam sám. Já vidím tvoje nohy skrz ty vole dveře a už vidím jeho. Mám brokovnici, tak bacha. Už nemá armor. Mám ho team wiped. Nice. Kurva, nejsem já god gamer. Co měl za brokov? No jistě. Hraješ gulag? Jo. Já počkám u shopu pro jistotu. Jemu říkal, ty vole, týpek. Řekni mi, já ještě budu moc koupit. Už by si hrál Visage, kdybys byl gold gamer. Ha! Teď. True! Běž si tam pro ty svoje věci, já tam najdu autem.
Kámo, já dostal právě achievement filantropista, že jsem koupil svýho teammatea ve Warzone už 8x zpátky. Oh Lord. Hail to the king, baby. Pojď, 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 pozbírej si ty svoje saky paky. Saky faky. Do you want American? Půjdem pro ten loadout. Chat, tohle bude top 10 hra. Tom už prostě leští normálně, ten pokčump do chatu. Určitě ví, jak se to píše. Čum, jak jsou nastakovaný na sobě. No, dobrý, ale jak se k němu dostaneme, vole? To je bait. Nevím, vole, lukni to ze spoda, to nemusíš u toho bait na stejný vešce. Máš to? Tak teď krej mě. More. Jedem. Jedeme na Boneyard, Mášo. Tak tam jsme to vystřelili, tak tam bude teď klid. No to si nemyslím, ale je tam recon. Dadada, they call me Machiík za 10 měsíců. Ty vole, viděl jsi ten smooth tour? Tady jsou dva recony. Už jenom 24 týmů musí cítit. 24 týmů, chat, a splnili jsme slib pro Toma. Ladies and gentlemen, we got him. Já vidím. Ono tam zastavilo na benzínce. Zabereme a pak je zabijem. Ale já mám ten ram, ty vole, já na něj nejsem zvyklý. Takže nevím, co s ním zvládnu dát a co ne. Mišu Lilinko, dík za 10 měsíců, čau jsi. Jak se daří? Zona jde sem. Už jedou. Jo. Počkej, aby nevěli sem. Vyskočil jeden, tady na to za ten kopec, vlevo. Ben jde tady na oranžový. Za oranžový. Jo. Jám bejt. Nevidím. Tady u mě. Střelí po něm. Já nemůžu, já nevidím přes kopec. Tady je, u mě. Downed. Jeden tady. Jo, vidím ho. Mám ho tam wiped. Pěkně. Ty jsem se lek, kurva. Aspoň se nabejtil, vole. Ty vole, ta rámka se vůbec neklepe, kámo. To je docela pogrs. Hele, tady věc je bounty dem. Pracovně, dneska jsem měla denní, s taxíkem jezdí čím dál větší blbci. To je kvůli koroně, prostě korona dělá z lidí dementy. Budeš ještě doskladňovat trika? Ty, co tam jsou teďko na storu, tak ne, speciálně to, co je meduet a je jenom pro saby. S 50% slevou, který je furt na storu. A takže bude limitka, no, cyberpunku, to bude na skladnění. Co to vyschal teď? To až na airportu, no. Tam bude mít high ground. Bych se na ně vyjebal. Já bych tam vyjel nahoru. A zničil je. Já bych šel do té zóny, jako. Je docela daleko. Je na Supastar. Ale co, takhle to hrát safe. Mášo, top 10, nebudeme, když to budeme hrát safe. Jsou u nás někde. Legendary čistka. Oni jdou po nás, jo. Někde. Kde jsou? Nahoře, úplně na. Jo, vidím. Nahoře, na. Kdyby, kolik má těch raket? Hej, bráško. Už jumpuje, vpravo, padá vpravo.
Je vpravo někde na růžku, já se doplejtuju. Jeden je dole. Nevidím ho. Doplejtuj se. Tamhle je jeden, na oranžový. Já vezmu z vrchu. Downed, ten navršku je downed. Ty píčo, ta ramka je zvíře, bráško. A tady někde musí být ten dole, co to jumpoval. A on bude mít selfko, určitě ten čurák na vršku. Nechcípne. 50 metrů, a to, to zabírá jenom toho nahoře furt. Dajme jim sám střílej mezi sebou, mrtvej jeden. Nice. Ale bude tam ještě další na té střeše. Už tam je, už tam je, už tam je, je tam vidět, na, tý samý, na tom samém místě. Tady. Já mám špatný. Úplně na rohu, úplně na rohu, to je on. Já tam zkusím hodit granát, ale nevím, jestli to hodím tak vysoko. Jsem to hodil moc vysoko dokonce. Co play ty? Mám jeden. Tak já ti hodím armor box, pojď sem. A zóna jede. On už jde doprava. Počkej. Poběžíme souběžně s ním, on to bude muset jumpovat a v tu chvíli ho zničíme. Abych chtěl náhodou ještě v shopu koupit UAV. A tady není nikde, ale no. To už bych na to jebal. Já tam vyběhnu. Běžím s ním. Nakoupím UAV a selfko. Mám. Není jde blízko, ty vole, jeden. U mě není. Ten pojď až na kraj tý střechy, no. Ale jeden možná pod námo. Já vím. Protože... Na heartbeat nic. Teďko někdo? Odkud? Na střeše. Jo. Dva tam jsou. Ne, možná jenom jeden. Dostává do armoru. Dávám to UAV, jestli nám nikdo nejde záda. Ne. Je tam solo. Už to jumpoval. Ty jsi ho trefil? Ty píčo, dobře. Co to? Já jsem dal 360. Tak pojď. Do zóny. Ty koko. Kámo, dej si ten můj koku na míň, ty vole, ty to úplně e-rapuješ a tam oslyším ještě ozvinu. Já mám nějaký a tady hodně. Tamhle jumpuje další. Dva. Nechaj na pokoji, pojď, sprintuj. Musím si zajistit zónu nejdřív. Jo, vidím ho, kropím ho. Nemá armor jeden, jsou za šutrem oba. Ty vole, on mě vidí. Doplejtuju se, oni mají zónu a my ne, si po nich neměl střílet, ty vole. I engage, a já zaběhnu za barák. Mám masku, neštěstí. Jsem na rohu, dobrý. Jo. A nebudu mít, já už mám poslední zásobník do AR-ka. Vidím ho. Pojď. Nebude na tom rohu. Přeskočil přes zeď. Ale jdeme do piče, já nemám plate. Já nemám zase munici, no. Munici. Pojďte jít do vchodu. Vezmeme tu bounty a mrknu se, jestli tam náhodou není pár nábojů. Plejty ti dám. Teď jsem dva. Toho, to někdo chcípnul. Nice. Ty píčo, mám plný náboje, kurva, jaký štěstí. Hele, top 15 máš, jo? We got this. Pojď na to chytře. Dívám se ti. Co v tom superstaru? Jo, koukám. Clear střechy. Clear. Let's go. Hail to the king, baby. Kde je zóna? Musíme tam mít. Vezmu tu čtyřkolku. Pojď, podjedeme to a vyskočíme na druhé straně. Ty vole, oni tady bou hnedka. Piča, je tam víc vlevo. Teď vůbec nevím, odkud jsem to dostal. Já už jsem jízdat. Teda zabil. Jo, ale tam bude ještě jeden. Play to you.
můj poslední plate. Shit, brother. 27 metrů na 160 cep. Tady je! Ty vole, ty jsi ho neviděl? Ne. On byl úplně vedle tebe a další je na rohu, hnedka za stěnou. Zdvíhnutě, doplejtuj se. Je tamhle na růžku a je označený. Zaběhl, dropím ho. Vyjdu v klidu. On to naduje, to prase. Ještě k tomu zóna. O, a on je vlevo, ještě u stromu další, oni jsou dva. My se kropíme mezi sebou, to jsou dva squady, jedný u stěny a druhý je u stromu a to je ten, na kterýho máme bounty. Ty vole, mi dal do toho. Do píči! Měli jsme je dál, měli jsme je až do té zóny, kurva. Jsem říkal, jedal. No, myslel, že bude hned za tou stěnou a mohl by nám rozjebat tu C4, teda tu čtyřkolku. Man of a fun! Ale oba dva teďko 3k damage, to je dobrý, ty vole. Hele, jako, teďko jsme si zastříleli, ale ta ramka je dobrá, ale prostě neměli jsme štěstí, no. Never lucky, takzvaně. Chat, klid, on by ještě teď dělal intro. Co děláte? Co? Ne, že tady tu dobu by si dělal teprve intro. Teď by se nám sjížděl Reddit. Normální dobu. Tak to nevím. Vlastně trill, oni by byly teď zem, songy. To už bude Vince, vsadím, ty vole. Ding ding t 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 nebo dropináce Valhalla, až bude v titlu dropináce Valhalla. Kolik hodin má plná hra, vidíš? 12 až 15 snad prej. Má 4 kapitoly, tyva, každá má asi 4 hodiny. 3. To je blbý, že já jsem tu první a druhou hrál, první jsem dohrál celou, to byla dobrá, tu druhou jsem odehrál jenom kousek, nejdřív nešla spustit totiž. Nejdřív nešla spustit. A potom, když už konečně šla spustit, tak se ukázalo, že je mnohem horší než ta první kapitola, protože měla mnohem méně jako dobrých jumpscarů, místo to tam byly samý půsle a hlavně strašně moc jakoby hledání, kam máš do prdele jít, jo. Že jsem se na to pak vysral, protože jsem vůbec neviděl, kam mám jít, prostě total bloudění. A já si myslím, že to nechali v té hře. Co znamená, že já budu muset znovu vole odehrát první kapitolu, kterou jsem hrál už dvakrát, protože jsem ji hrál jednou solo a pak ještě jednou s Radovanem na narozeninovém streamu, protože tu hru mám na Steamu puštěnou naposledy 18.10.2019 a ta druhá kapitola bude ten samý trash, co ta první. A pak jako ta třetí a čtvrtá třeba budou dobrý, ale já nevím, jestli se k ním vůbec jako prokoušu, že? Kam jdem? Seriózně. Najednou. No tak já se ptám, ty vole, dobře. Mě to nevadí, vole, tak jako řekni si. Umbrella Corporation, děkuju za novýho saba, welfare jedník za 9. Vyšlu linko jík za gifty saba. Tyhle, tam je vlak? Co takhle spadou na vlak a vzít legendary bednu? Jestli tam dolítnáš? Jo, myslím, že jo. Jo, dolítnu, ty vole. Dvě legendary bedny mám.
Haha, mám legendary broku. A i halloweenský loot z vlaku, lol. Ale nic moc peníze. Totální lol. Hele, jede tady auto. Jede auto na vlak. No, tak já tam asi 200 metrů. Na tebe. Čuráč. Za tebou jede. Tak je auto. Tak ty může vykouřit péro, protože já mám další legendary bed. A další. To je selfko, ale to už nevezmeš. No nic, já vyskaku. Stej, vezmu čtyřkolku. A dojedu k tobě zpátky, OK? Tady se střílej, ty vole, tady jsou dva na čtyř na autech a další tady je, ty jsou tři auta, ty vole. Tady je party jako prase, kámo. Pojď, pojď, pojď. Nice. To je debil. Pěkná práce, další jede. Jede po nás. To je debil, já ho vajpnul, ty vole, od boku, haha. Skoro na loadout. Jdeme pro ten recon. A budeme jít loadout. Je, Tony Salieri, vítám vás. Jo, vyšlo linko, dík za gifty třeba. Suriča tak, dík za 27 měsíců. Ty vole, jsi zase byl tady na těch budovách, ty vole. Dva litry mrda. Máme na loudo. Je ta top 10 situace, more. Nice. Hele, já jdu pro... Vezmu tohle. A ty pohlídej tu čtyřkolku. Ty pohlídej tu čtyřkolku a pojedeme pro shop. To tam furt jezdí. Tak to je čuráč jako. On tě kropí. Tak už ne. Tam jsou dva. Nemá armor. To je skoro. Ty vesíme s tím se nedá na dálku. To jsou dva hoši a jsou pěkně tvrdý. To by šel na super pro tom tam. No ale co ta čtyřkolka? Počkej, já tam dám trofy. Stůj! Dobrý, jeď. Jeď, Skrillexi. Hoď mi prachy, jak jsem ujivý. Funguje ještě ten bug, jak se nevidí toho, ne? Ty vole, když ne. Na to neloudám. Nemám vůbec žádný AR-ka. Kolik máš? Tak... Piča. Tak musíme ty vole to... Dávám. Oh, nějaký tady jsou. Je tady nevylučený, takže tady AR-ka jsou. Na Supastoru je cápek. Tak je to tady lukut. Ha? Legendary tady u mě. No, Vesta jestli nemáš. Můžem koupit ammunition box.
Jo, to by se hodilo. No, Karin, tak pojď k shopu. Jo, Landa 88 hodil 1000 bitů, děkuju. Tak to tam teď. To je scavenge, tady jedem. A je zpátky vedu 4. To je real Daniel Landa, co to taky myslím. Anonym hodil Sava pro Pokimane. To byl Tom, definitivně. Kdo jiný by tady házel ty vole Sava Poki a styděl se, že by si dal Anonyma. Jasnej Tom, bráško. On nechce, aby se, to dozvěděla Loli 2. Tom už nemůže dávat 100k, no pokud omezila si maximum. Sweet ass! Ty jsi jenom k airportu. Baka, už jsme na oranžový, už jsou někde blíž. Už jde kára, to budou možná oni. Beru ten loadout. Nemá armor. Down. Je down tam jeden, on ho bude zvíjat, zaběhni tam. On je v tom autu. Není, vole. Mrtvej. Je furt v tom autě. Ne, zatím za loadoutem, nemá armor. Pěkně. Jsem věděl, proč se vyplatí střílet do toho auta. Nevěděl. Ane, ane, lele, ane, ane, lele. 39 týmů, to je blízko k top 10, máš, let's go. To jsem jasný. Airstrike tady dropnul. UAVčko zdarma dávám. Nothing here, tady je solista na modrý. To je všechno. Samé nevylezem asi, co? To musíš jumpovat. Já se jdu koupit selfko, když budu sniperovat pak. Já jdu jumpnout na tu bountynu. Ty vole, jsou úplně vzadu, za zónou, teda v zóně. Pojď ti dáme. Už jede, on přejde k nám. Vyskočil. Jede v káře. Pojď jede k nám. Jo, jsem u tebe. Jel k tomu shopu na modrý.
typuje. Je, Anonymous Gifter hodil soba Amourant, no jistě, Boomer Gifter. Ale pojď do té zóny, asi. Máš ho, jdeme ho zabít. Co to, kurva? Já ti to říkal. Bráško, ale jak tam byli? Kámo, to mě pojeb. Ty vole, ty jsem měl vidět. Kurva, a já to otočím zrovna, když tam byl shooter, to je fucking... Co to je za rány? Vidíš, jakou perfektní zónu máme? Ne. Taký dobrý CZSK streamery doporučuješ mě? Vpravo ti to rushuje. Rushuje vpravo furt. Nevidím ho. Jo, čupí furt mid. Pěkně. Týpek na baraní za 17 zeků. Co? Týpek mě tam seřval. Zase ve vojsi. To je dobře. Ale píču. Píčovina! Já to chci. Na Juggernauty ve hře. Jede ti tam auto. Já vím. Ty je si skevenč, proč jsi nespal na něj? No já jsem padal úplně z druhého směru. Hail to the king, baby. Okay. Honzo, dík za 42 měsíců. Sru pro snack. Že, co kdyby to někde zakempil, prostě ať je top 10, on někam nerašoval a vy byste se mohli koukat na vysič. Tak já budu se snažit neumřít. Uvažte, mám to. Yo, Hannibal. Where my brother at? Tady. Bohužel. Salieri, vítám vás. Mám domluvu s chatem. KFC rozvoz, tady dostal saba, sweet. Jakou domluvu s chatem? To je jedno, to uvidíš. To je to ten support the creator code. To dáš do storu a pokaždý, co si něco koupíš, tak já mám z toho profit. Víc peněz mě, míň Activisionu. Kolik dáváš Alkanovi za to, aby tě zmiňoval v jeho videu? Bráško, já jsem doslova s ním hrál. Ale jestli zmiňuje můj support the creator, tak to je moc hodný. Označme nějaký shop ještě. U té bedny. No třeba ne u toho Juggernauta, který tam je.
Ale ten Juggernaut, ten to má v píči, on je na druhé straně, on je na střeše té banky, podle mě. Neber tu poslední bednu a ji vezmu a budu mít loura. Aha, ty musíš vzít. Plus ona je ještě ve stationu. Byly tam prachy. Bro. No a tady to zapíme celou dobu a budeme tady to se sedět. Koko, ten zvuk, ty vole. Nezabij se na těch kolích, hlavně. Error je dík za 7. Co říkáš nové, jestli jsi skryt? Není to špatný. Má to jako strašně pomalej rozjezd příběhu a takový jako divný audio design a dubbing a prostě je to takový jako suchý, co se týče toho story a těch cutscen. Gameplayově to je v pohodě, optimalizace nic moc, soundtrack má hodně pěkný, prostředí se mi taky líbí. Máme skoro na loadout, tyvo. Teď to nevylučený a zkusím, jestli najdu nějaký prachy. Je to tady za kempem, tohle baráčku máme za mě. Máme na loadout, let's go. Tak kde ho chceš koupit, jako? No toho Juggernauta, to je jasný. Ne, tam nalezu. Tyvo, on už jde. Už se blíží, pane hochu. To můžeš hodnotit, Želud říkal, že se nesmí. Já nehodnotím celou hru, já hodnotím jenom ten začátek. Jak na mě zatím působí, to není moje finální rozhodnutí, to není moje finální hodnocení. Nesmí se vydávat recenze ještě. Recenze můžou až 9. ale já nevydávám recenzi, já jenom říkám svoje dojmy ze začátku té hry. Ne dojmy z celé hry, nebo respektive recenzi celé hry. To není moje finální hodnocení. Dobře. Ty vole, oni jsou nahoře na té skále. Já to je. Kus. Jdeme do tebe. Baráku, jo? Jo. Aha, on je downu, tady taky. Mám je, team vibes. Ty vole, yes, slow down. We're losing ground, let's move. Počkáme na tu zónu. Tady je kilo, vem si jo. Aha, já jsem se nevzal, sorry, moje nyní. Já mám dobře postavený AKčko. Ty vole, ty hraješ furt AKčko v loadoutu? Ne, já jsem vzal od nějaký mrtvoli. AKčko, ty vole. Jdou po nás. Ale mám to jumpnout, to jsem okna. Ne. Pěkně. Je vlevo. Možná už je vpravo. Ne, tady. Já tady je ten down up. Mám je team vibe. Nice. Máme 11. Co na mě hodí granát, ty vole. Co ty je na té skále? Ty už si skákali mrtky. Asi jo. Ten shop už nestihnem. Musíme vzít další, ale. Protože máme hodně prachu, potřebujeme UAV a ještě jeden tam. Bych na to jebal. Cože? Ty vole, já jsem viděl, jak se bude vzali ty dveře. Mám ho team wiped. Já tam doplazím. Pojď. Graučko a granátomet má. Top 13 máš, tohle je ten run, ty píčo. Kámo, jestli se teďko Tom nedívá a pak napíše do chatu, o co jsem přišel, tak normálně. Vlevo, přebíjá. Tady, za šutrem. 2. Down. A druhý zaběhl do modré budovy. Ten černoch nejde zabít. Pojď sem! More, tak ale kurva. Má tam vestu a druhý je v té modré budce. Tam zaběhl. Kreju to. Počkej, já se dovzí tu vestu. Kreju to. Pojď to kreju. To je trošku blíž za ně. Jo. A maska ne. Přes střílí s tím modrý. Do armoru. Já bych ho zabil, ale on bude muset jít.
tam prcnu granát. O, já se ho zabijem. Ty vole, už mě kropí, kropí mě. Nemá armor, mám ho team wiped. Top 10. MP5. Jsme top 10. Let's fucking go, man. Ten aim lul, drž píču. Chat, já vám to slíbil. Tak samozřejmě, že jsme top 10, ty vole, vidíš, jak hraju jako Gold Gamer. Máš tady query, vem si něco jináčí, jo, než tu, vem si tu, no, to než to lákáš. To je má na půjčku. Jumpuje. Ten Jugger ho kupoval. Ty vole, on to vyhraje ten Jugger, protože je přímo na zóně. Máš armory? Mám 6. Pamětají nahoru přes kopec. Pojď. Bacha na snipery. Před náma budou hoši, stopro. Top 9. To jsem nechtěl. Je tady Kára. Už jede. Tady cápek. Down, eliminated. Nice. A ono trefili to auto, než jsem ho zabil, lol. Top 6. Sniper vlevo. Jsem dostal jedničku, to je mrtka. Běž, ser na mě. Já se tam zkusím proplazit, já mám ještě vestu, teda masku. Já jsem zpomíjel. Kámo, zmrt s karkou mě dá hlavičku. A pak dodělá i tebe. To je píčus. To 5, bráško, easy. A dokonce. Tak co ta Valhalla? Jaká Valhalla? A jo. Tak nic. No nic, tak já už asi dneska budu skončit s Kotkem. Tak jo, za hry. Jo, taky. Čus, Kot. Čus. Respektit finále, chci vidět, jak ten Juggernaut, ty vole, zandá nějaký good gamer play. Hraješ Fortnite? Hraju, no, moje oblíbená hra. Tyjo, ten Juggernaut, jak ho rozmrdal toho jeho parťáka. Už mu mal hlavu, ne, s tou karkou. Ta prdel poznáš předově. Psal jsem, že když tuto hru dáte top 10, tak dám 100 a držím slovo, bohužel jsem moc chudý, abych dal víc. Jo, on to nedává přes sklo one shot. Zajímavý. Tento postrál, to byl slabý aim s MP5-kou. Singleplayer, díky za Prime Soba, RT, díky za stovečku, díky. Fakt vyhraje si zmrt, ty vole, co je celou dobu začupanej s tím já Juggernautem. Dětský pitíčko, vážně. Nepřesný dávka, to je dobrý pro děti i pro dospělí, cokoliv co můžeš dát dítěti, je dobrý i pro dospělí. Ty nutriční experty, drž píču. Jednoduchý, rychlej, zdravý snack. I mateřský mlíko. Jo. Tak, to je top 10 situace. Dítěti můžu dát facku? Ne, nemůžeš, to je nelegální, actually.